Děkuji moc. Určitě teda na určité věci se ještě budeme potom doptávat, ale taky ještě budeme mluvit o té celostátní politice, takže ještě na to dojde. A já teď poprosím teda Václava Orcigra, aby nám řekl něco o studii, kterou zpracovala Arnika vlastně k problematice dostupného bydlení v Praze. Tak dobrý večer a chci poděkovat za pozvání, že Škola Alternativy vytvořila na ten panel, když tady teda chybí zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, což je podle mě velká škoda, protože tím bychom tady měli vlastně zástupce dvou jakoby klíčových institucí, které tady o tom problému nějak politicky rozhodují. Nicméně já se teda vrátím k tomu, proč jsem sem byl přizván. My jsme vydali na začátku roku tuhle analýzu, vyšla jenom teda elektronicky a vlastně naše organizace Arnika se nevěnuje přímo jakoby problému bydlení. My jsme ekologická organizace, která působí i mezinárodně a zabýváme se vlastně celou škálou ekologických problémů. A vlastně mojí prací v Arnice je věnovat se územnímu rozvoji Prahy, vlastně jako velmi malý segment té naší činnosti. A vlastně dlouhodobě se potýkáme v rámci toho tématu územního rozvoje jako celku s tím problémem, že vlastně to bydlení je vlastně používáno jako takový argument, proč vlastně rozvolňovat regulace o výstavbě a vlastně usnadnit to rozhodování, které zaznělo spoustu věcí, ať co se týká těch rozhodovacích procesů, správních řízení, územně plánovacích dokumentací nebo celostátní legislativy, tak je vlastně v posledních letech velmi patrný trend toho, že vlastně je tady velmi silná poptávka po tom, pravidla výstavby pokud možno co nejvíce uvolnit, nejčastěji právě s argumentem, aby bylo dostupné bydlení. Samozřejmě ten problém těch povolovacích procesů, těch zdlouhavých povolovacích řízení tady je evidentní. V té celosvětové statistice jsme někde kolem 150. místa délky povolovacích řízení. Nicméně třeba v té analýze ukazujeme, že ta délka toho povolovacího procesu nemusí mít až tak zásadní vliv na ceny bydlení. Když se vezmeme třeba Hongkong, který tomuhle žebříčkové vodí, tak ten naopak patří mezi místa s nejvíce nedostupným bydlením na světě. Takže už vlastně bylo vidět z toho, co jsme tady dříve řekli, že ten problém bydlení je velmi komplexní a my jsme tu analýzu vytvořili právě za tím účelem, abychom přinesli nějaká data a nějaké argumenty tady vlastně k tomuhle pro nás zásadnímu bodu, kdy vlastně se snažíme prosazovat nějaká jasná a transparentní pravidla výstavby primárně s ohledem na životní prostředí lidí, ale vlastně setkáváme se s tím, že je tady teda ta velký tlak na to ty pravidla uvolnit a vlastně ten dominantní argument se nám zdá poměrně černobílý. Když jsme se snažili tohleto nějakým způsobem pojmout, vlastně ta analýza vznikala v průběhu v podstatě celého loňského roku. My jsme už na začátku roku 2018 začali shromažďovat data, ať už ze statistického úřadu o výstavbě, o tom, kolik bylo povolených a postavených bytů v Praze. A vlastně postupně se k práci na té analýze přidal ještě architekt Jakub Nakládal, kterému patří velké poděkování za práci na té analýze, protože myslím, že velká část té práce je jeho. On vlastně vytvořil takovou jakoby prvotní prezentaci, se kterou vystoupil na festivalu Spurná Praha. To byl festival kritické teorie, který jsme pořádali v září v Holešovicích na Altenburgu. No a vlastně z téhleté jeho prezentace, kde on sehnal opravdu veliké množství dat o výstavbě, o přesně povolovacích procesech, vlastně o spoustě věcí, které tady zazněly, tak to vlastně všechno dokázal shromáždit do nějakého uceleného materiálu a my jsme potom vlastně k tomu předali už ty naše nějaké poznatky, naše zkušenosti s rozhodováním o výstavbě, s rozhodováním o rozvoji a z toho vznikla tady tahleta celá analýza. Já asi bych se teď měl pokusit nějak shrnout, co v ní je, ale jak už jsem říkal, tak ten problém je opravdu velmi komplexní a vlastně mě dost těší, že spoustu těch problémů skutečně město Praha už začalo řešit. V podstatě mělo to i ve svém programovém prohlášení rady, že vlastně ten problém dostupného bydlení bude tím prioritním cílem
který bude hlavní město řešit. My jsme se v té analýze zaměřili na necelých 10 asi témat, která nám přišla vlastně klíčová a která stojí právě mimo ten dominantní a z mého pohledu jakoby černobílý diskurs o tom, že zkrátka je potřeba stavět, aby byly levnější byty. Takže jsme se vlastně rozporovat nebo minimálně přinést nové argumenty do téhleté debaty, která funguje na tom velmi jednoduchém tržním mechanismu a už jsme slyšeli, že na cenu bydlení má vliv opravdu celá řada dalších faktorů a ten problém je potřeba řešit komplexně. Takže na co jsme se tam zaměřovali? Jednak jsme tam nějak shrnuli statisticky to, o čem jsem mluvil. To znamená, jakým způsobem vlastně rostla, stagnovala či klesala výstavba bytů v Praze. Vlastně vyplynulo z toho, že v posledních 5 letech se to dá označit za jakousi stagnaci, co je problémem určitě do budoucna, tak je menší počet právě povolovaných bytů. Nevím, jestli to bylo za rok 2017 nebo 2018, tak to bylo kolem 3,5 tisíce bytů. A Institut plánování a rozvoje říká, že vlastně s tím, jaký má Praha demografický přírůst, tak zhruba 10 tisíc lidí za rok spolu s dalšími faktory, tím, že zkrátka je tady obecný příliv lidí do měst, zkrátka Praha je velmi jako centralizovaný bod České republiky, tak Institut plánování a rozvoje říká, že je potřeba stavit alespoň 6 tisíc bytů ročně. Ředitel Ondřej Boháč v jednom rozhovoru se vyjádřil o číslo dokonce 8 tisíc bytů. Takže my teď zhruba se pohybujeme kolem té cifry 6 tisíc, nicméně bude tady zřejmě problém do budoucna s tím povolováním a je evidentní, že je potřeba s tím něco dělat. Takže vlastně v první části té analýzy jsme se snažili nějak shrnout tenhle ten vývoj a co to vlastně znamená nějak do budoucna, co hrozí a tak dále. Zaměřili jsme se i na ty samotné povolovací procesy. Tady zase bych se mohl zmínit o jiné analýze, kterou udělala Arnika a která se týkala toho, že vlastně z toho zdržování těch povolovacích procesů jsou často obviňováni občané. A my jsme se to snažili opět rozporovat analýzou, když jsme oslovili stavební úřady, abychom zjistili, v kolika počtech případů bylo podáno odvolání v těch daných povolovacích záměrech. Zkrátka zjistit nějaká data o těch stavebních a územních řízeních, která nebyly a vlastně my jsme je získali na základě těchto infožádostí. A ta analýza ukázala, že spíš stojí na vině tady toho jednak nedodržování lhůt těmi úřady samotnými, což může být spojené i třeba s nekvalifikovaností těch úředníků. Dalším problémem jsou pak i vlastně jakoby nesoulad těch stavebních záměrů s tím, co vlastně umožňuje ta stávající regulace v tom daném místě, primárně územní plán a můžou to být i další faktory, že zkrátka často ty projekty jsou nějakým způsobem buď předimenzované, nebo zkrátka jsou jiným způsobem v nesouladu s tou územně plánovací dokumentací. A co se týče vlastně té veřejnosti, tak my jsme nebyli schopni na základě té infožádosti zjistit, kdo vlastně podává v těch řízeních odvolání, ale vlastně ta odvolání v těch řízeních jsou celkově v řádech jednotek procent. Část z toho bude veřejnost, ale část z toho mohou být i další aktéři těch řízení, až to jsou městské části, investoři a další. Čili vlastně o co se snažíme je nějak jako nabourat vlastně ten trend, který pozorujeme, že vlastně to, že se tady veřejnost snaží o to, aby rozhodování o rozvoji a výstavbě bylo nějak transparentní, tak je vlastně pak z toho jako obviněna, že kvůli tomu vlastně to bydlení je jako nedostupné. To jsme se snažili říct tohletou analýzou a nějakým způsobem rozvíjíme teda i v téhleté analýze bydlení, která se věnuje teda tomu problému bydlení. Dále tam rozvíjíme nějak ta data o tom, jakým způsobem roste populace, jakým způsobem se migruje do měst, primárně do Prahy, teda protože ta analýza se týká Prahy. To už jsem tady zmínil, a co je s tím možné dělat. Tam třeba jedním z těch jako takových obecných řešení by bylo vlastně snažit se jako nekoncentrovat všechno
do té metropole, ačkoliv třeba z hlediska územního plánování je podle nás důležité, aby to město nebylo jakoby jedním centrem, ale bylo jako více centrické, ale zároveň, aby zkrátka nepřetékalo jakoby do té okolní krajiny. Ale může to znamenat, že i prostě třeba nějakou instituci nebo sídlo firmy, která má třeba 1000 a více zaměstnanců, tak se umístí prostě jinam, aby nebyl takový tlak na to, že vlastně ta metropole bude muset zvládnout tak obrovský nápor těch obyvatel. To je už jakoby spíš takový jakoby minoritnější argument, protože tady už spoustu těch věcí bylo. Co nám přišlo jako klíčový, tak je to, že, a to už jsme taky tady slyšeli, že bydlení je skutečně vlastně považováno za nějakou tržní komoditu. Stalo se zkrátka v té současné globální neoliberální kapitalistické ekonomice položkou na trhu a třeba urbanista Peter Markus se sociologem Davidem Madenem ve své aktuální knize, která se právě zabývá bydlením, tak rozlišit na ten vlastně základní rozpor, kdy vlastně pokud chceme řešit krizi bydlení, tak se musíme vybrat mezi tím, jestli bydlení pojímáme jako nějaký domov, čili primárně se zaměřujeme na to, aby skutečně to bydlení tady bylo pro každého dostupné, anebo jestli to je ta tržní položka, čili tam vidí nějaký základní politický nebo politicko-ekonomický konflikt a vlastně asi pro jako řešení tady toho problému je důležité si uvědomit, že zkrátka řešíme politický konflikt a vlastně domluva těch aktérů, kteří v tomhletom celém konfliktu mají své zájmy, je nesmírně náročná a vlastně pro řešení tady toho problému je důležité si tohleto uvědomit. Tam samozřejmě pak už přicházejí na řadu opět opatření, která už tady zazněla, která by směřovala k omezení té financializace bydlení a ať už se dotýká třeba nějakého zdanění investičních bytů, uvádí se, a opět tomu nejsou data, to je velmi jako zásadní, že nevíme, kolik bytů je vlastně v současné době kupováno na investice, můžeme se jenom odkazovat na to, co nám řeknou investoři, a to se podle některých vyjádření tedy pohybuje kolem 40% té nové výstavby, což je obrovské číslo, pokud teda vlastně téměř polovinu nové výstavby je věnována na investice s tím, že vlastně víme, že ty ceny dál rostou a vlastně ta spekulace s tím dál tu cenu šponuje, tak třeba zdanění bytu, který je prokazatelně jakoby slouží za účelem spekulace, je jedním z nástrojů. O to tady byl pokus i pražské koalici vlastně získat na to ta data prostřednictvím toho měření elektroměru, který na pohledu bohužel neprošel. A asi je to věc, která by se měla říct, aby skutečně tady byla jasná čísla, která řeknou, jestli je to skutečně takový problém, který s těmi cenami bydlení natolik mává. Z těch jakoby kusích vyjádření, která máme, tak to vypadá, že ano. Mluvili jsme tady i o tom Airbnb, to je další problém. Zase, když to stáhnu k těm číslům, tak pakliže se teda staví 6 000 bytů ročně v Praze a v krátkodobých pronájmech se odhaduje, že je zhruba 15 000 bytů, pokud se nepletu, když to může 20, tak je to vlastně jako poměrně výrazný nepoměr. Zároveň se uvádí, že v té nabídce pronájmu, nabídky krátkodobých pronájmů vlastně převažují nabídky těch dlouhodobých. Takže už vlastně to, že jako pokud se hledáme pronájem, tak jako jednodušší nebo vlastně je větší nabídka těch krátkodobých pronájmů. Myslím, že to je další věc, která je potřeba řešit a je skvělé, že rada nějaké opatření tady k tomu připravuje. A jsme zaměřili i na problém gentrifikace, což je zase takový jakoby obecnější fenomén, který se pojí vlastně s tím, jak je celý ten jako diskurs o rozvoji pojatý. Tam jsme vlastně doporučovali opatření spíš ve smyslu územně plánovacích regulací. Vlastně možná víte, že Praha připravuje metropolitní plán a je důležité, aby Praha měla kvalitní územní plán, který skutečně dokáže, jak si to město nastavit tak, a to město si to tím plánem v podstatě řekne, aby
aby to město vlastně vědělo, co na těch konkrétních místech má a nemá být. I z hlediska třeba funkčního využití, což třeba metropolitní plán opomíjí a vedle dalších teda problémů. Důležité jsou i třeba kvalitní jakoby územně plánovací regulace v tom menším měřítku. Praha vlastně nepořizuje takzvané regulační plány, má v tuto chvíli jenom jeden a je to další faktor, který by pomohl vlastně nějakým způsobem usměrnit tu nekoncepční nebo nekoordinovanou výstavbu v těch velkých rozvojových oblastech nebo i v nějakých menších stavebních projektů, která je zkrátka orientovaná primárně na to, aby ten investor z toho co nejvíce vytěžil. Takže tohle nám přišlo jako další důležitý fakt a nějaké doporučení. Co nám přišlo taky zajímavé je, že vlastně investoři dlouhodobě argumentují tím, že kvůli těm zdlouhavým povolovacím procesům jim klesají zisky. My jsme zjistili, že Central Group, což je největší rezidenční developer v Praze, tak v roce 2017 své zisky a čisté zisky zdvojnásobil na 1,2 miliardy. Pak tam byl nějaký mírný pokles. Očekává se, že vzhledem k těm povolováním ten pokles ještě nějaký bude. Nicméně stále se zisky jednoho developera pohybují kolem 1 miliardy korun. Nemyslím si, že by to byl zase až tak velký problém pro toho developera a naopak by asi bylo na místě, aby přesně developeři byli nějakým způsobem usměrňováni v tom, co staví, jestli je to dostupné bydlení, anebo jestli to je zkrátka bydlení, které se vyplatí nejvíce těm investorům. Zároveň na druhou stranu nechci tady říkat, že investoři jsou to zlo města. Investoři vlastně by v ideálním případě měli pomáhat to město rozvíjet tak, aby se v něm žilo co nejlépe všem těm jeho obyvatelům. Ale zkrátka žijeme v době, která je na ten zisk orientovaná, a vlastně bydlení a byty jsou dlouhodobě tou nejstabilnější vlastně tržní komoditou, do které se vyplatí nejvíce investovat. Je to zkrátka ekonomická skutečně priorita a těžko přimějete nějakého developera, aby sám od sebe stavil dostupné bydlení. Praha je v tomhle dost těžké pozici, právě jak jsme slyšeli o té privatizaci, která začala v 90. letech, tak vlastně staví, nebo teda vlastní minimum bytů, zároveň má málo pozemků, takže tím, že tady jsme v nějakém prostředí, které vlastně se řídí podle toho vlastnictví, tak Praha má poměrně malé nástroje, jak ty developery vlastně usměrňovat, ale je to určitě věc, na kterou je potřeba přemýšlet a nějakým způsobem řešit. Já to asi teďka ukončím, protože už jsem toho řekl podle mě dost a když tak tahle analýza je k dispozici u nás na webu arnika.org, hodně podobný obsah má tahle ta analýza ze sociologického ústavu, kde se skvělý, že vznikla, orientuje se místama na trošku jiné věci, že se mě bavilo, jakým způsobem tam třeba upřednostňuje ty různé alternativní formy bydlení, což může být taky cesta, jakým způsobem se s tím vypořádat. Tak děkuji moc i za představení těch publikací, které jsem taky chtěla tady představit. Ale konec konců